A všichni, já jsem Septima, jsme tady u Minecraftu, dalšího dílu, u dílu číslo 2, úplně to rozřežeme, úplně to rozmlátíme, uděláme si nějakou farmičku, třeba na slepíčky, tady není zase tak těžká. A půjdeme do další kejvky, kterou jsme našli minule, teda jestli si dobře pamatuju, a taky musím oznámit, že jsem byl na Majalesu a jsem úplně rozjetej. Úplně to mě tak zabilo strašně, to si nedokážete představit, možná se mě to trošku seklo, nevím jestli, ne, neseklo, dobrý. Úplně jsem byl rozjetý, úplně strašně moc, bylo to super, fakt byli jsme na Krištofovi a na všech tady takových těch hezkých skupinkách, Mandrage, na Skylinech a na takových super skupinkách, které nás dostali pěkně do varu. Ačkoliv jsem se nechtěl opít, tak jsem se ožral jako to největší prase. Dead point. Proč je tam dead point? Já jsem se zabil. Nezabil. Ty vole, já jsem byl tak ožralý a hrál jsem Minecraft. Doufám, že jsme skončili tady. Doufám, že jsme skončili tady, minule. Že máme jedno vajíčko, to je nic moc. No, půjdeme. A nemáme to jídlo. A myslím, že tamhle jsou někde to, slepičky. Vidím na mapě bílé tečky. Au, lag, lag, lag. Už by mohlo přestat pršet, to jako... To by mohlo, o tom žádná. Další slepička. Vajíčka pobereme. Všechny vajíčka jsou moje. Nikdo mě žádný nevezme, protože my chceme rozjet velkou farmu s těma, se slepičkama. Další vajíčko, ne, to je maso. Velkou farmu se slepičkama a bude to potřeba s tím začít brzo. Zkusíme tady najít další to vajíčka, třeba jo, tamhle vajíčko. Potřebujeme strašně moc vajíček. A taky jsem zjistil, protože to byl brněnský Majáles, na pražském jsem nebyl, to je ode mě trošku z ruky, samozřejmě kvůli mé skryté identitě vám nemůžu říct, odkud jsem, to nemůžu, viď? Co jsem chtěl říct, byl jsem v tom Brně, a na tom brněnském Majálesu, to už jsem říkal jednou. A normálně jsem tam musel čekat 2 hodiny, myslím, že nějak tak. Nechtěl jsem se opít, zjistil jsem se jako prase a pak jsem šel na rozjezd, až všichni odešli doma a mě už to tam přestalo bavit. Tak jsem šel a zjistil jsem, že od 5:40 do nějakých 7 v Brně nejede rozjezd. Takže jsem tam čekal a díval se, jak jsou všichni ožralí. Samozřejmě já jsem tak později už nebyl úplně na kašu, ale taky musím uznat, že jsem byl ještě v hajzlu. Ale nebylo to tak strašný, tady máme další vajíčko, to je super. Sebereme si tady nějaký ten materiál. No a prostě díval jsem se na nějak tam holky, prostě krásný holky, prostě úplně super a byly slity jak hovada a padaly tam na zem a to byla sranda, to musím uznat. To se mi docela líbilo. A tak no. Bylo to v pohodičce. Taková akcička. Co potřebujeme? Potřebujeme materiál. A nepotřebujeme styky. To si necháme tady, nabereme si tady vodu. Tu farmu si uděláme někde tady, takhle. Tady to bude zatím naše sídlo. Jak tady vidíte, mám tady... lak. Mám tady nápis home. A kde je ta kejvka, kterou jsem neprozkoumal? To je tady. To je tady! Zase tak ožralý jsem nebyl. Já si totiž vůbec nepamatuju, jak jsme vykutali tu vedle. Jsem trochu zmatený, jak na ten Minecraftu po nějakých 4 dnech. Nenatáčel jsem ty díly hned po sobě. Jdu na to po nějakých 4-5 dnech a... Jsem trochu zmatený, co jsme tady udělali. Zabijem slípku a dáme si tu louč. Super. Můžeme spadnout dolů, můžeme si to dovolit. Jsem si šikovně podkopal nohy. Bylo fakt profesionální. Omlouvám se, že jsem posmrkl, ano, je to nevkusné, ale mám plné ruce práce tady s držením krompáče, takže... Nebo nevím, jak se tomu... Krumpáč nebo krompáč, nevím, jak je to spisovně. Možná obojí. Ale asi to bude krumpáč s U, ne s O. Krumpáč je lidový název.
Tak, máme tady víc železa, což je úplně super. Uděláme si železnou zbroj. Co to je za zvuky? Bylo děsivé. Dáme si loď sem. Sem. To je všechno? To je jako všechno, jo? Fakt, že jo? Tak to není moc velká kejvka. Aspoň budeme mít čas na to udělat si tu farmičku. Tady pozbíráme ten materiál. Máme víc koulů, protože loučí není nikdy dost, takže se to hodí. A materiál, jo, máme 29 těch kobaltu, nebo co to je, za matroš. Podíváme se, jak se to jmenuje. Cobblestone, ano, cobblestone, kobalt. Asi kobalt. A uděláme si farmičku na slepičky, protože já chci mít slepičky, chci mít svý stádo slepiček, tak jak v reálu, tak prostě tady v Minecraftu. Tak. A samozřejmě, myslel jsem opravdu vyslepičky, žádný narážky na holky. Holky jsou moc milí a my je máme rádi. Nic proti mě nemáme. Tak. Co teď? Jo, teď se musíme dostat nahoru. Ale já nechci plýtvat. Kobalt. To nechci. V skutku ne. Tak, kam jsme se dostali? Moc vysoko, ne? Tak pokračujeme. Pokračujeme a jdeme takhle. Nějaký kamarád mi napsal SMSku, už jsi zdechl s otázkou. Mu odepíšu, že prozatím ne. Ještě rýchám. Tak. Jak se dostaneme nahoru? Tu dno. Hop, hop. Hop, hop, tady kváka, slípka, hele vajíčko, haha, kde je slípka, kam se schovala? Kde je? Ty vole, tamhle bugla. Já je podkopu, ani spadnou dolů. A teď je zabiju, haha. Tak, pobereme to, konečně přestalo pršet, že by se měli zvednout aspoň trošku. Ps. A dáme škvařit creeper, čurák, ty vole, tamhle spadl creeper dolů a tamhle další, nebo to byl on, kom se ztratil, on spadl taky dolů, lisk, tak, kde je? On spadl tady sem. Ty vole, tady je kejvka. Tady jsme byli, si nepamatuju. Někdo tam za mnou jde. Pavouk, ty vole, pojď. Zmrde, hele, tady nám. Už to, au, ty vole. Umři, zmrde. On nám tady to rozbil. On nám rozbil cemínko tady. On už tam byl skoro hotový a on nám to rozbil. Tak, tam je ještě creeper, zabijem toho creepera a hop. Zmrde. Au. Teď umřeš. Tak. Tyjo, co my jsme tady dělali? Jo, tady je ta. Tam je ještě jedna, ta kejvka. Tamhle nám vyrostl další creeper, ty vole. Budu si muset dávat na minimapu, jestli se ke mně neblíží červený zmrt. No, už jde a spadl dolů a už nemůže vylézt. Máme 8 vajíček a dost materiálu. Tady, ono se bude zatím dělat tady. Uděláme si druhou pec, ať je to rychlejší. Pec se dělá takto, ano. Přesně takto. Dáme si tady druhou pecičku. Hop. Dáme si tady půlku tady toho a dáme žavit železo. Zatím si uděláme farmu na slípky. To je zkušenost. To uděláme tak, že máme vlastně hop
3. 5. Takhle. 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 Tak, tak. Tak. Hop, hop, hop. Hop. Hop, hop. Je to tak? Tady dáme cedulu, dáme tady nápis slipky, don. Potřebujeme si tady udělat schody. A, tak ne 5, ale 4 stačí. Stačí 4, aby jsme vyskákali. Ne, měl jsem to dobře, protože tady musí být ještě jedno patro. Je to tak. A nebo nemusí on. Ono to nikam neuteče. Nalijem tam vodu. Tak, to je to, co potřebujeme. Osvětlíme si to tady hezky takhle. Hezky vizuálně, ať to nějak vypadá. To z těch endermenů mám strach. Jak mě on mě zabil jednou. Na dvě rany normálně. Jak ještě nemám. Nážem. Ani jednu? Hele, jedna. Pojď dvě a ty vole, jednu slepičku. No, ona tam takhle bude skákat tak blbka a... A bude nám tady dolů klást vajíčka, což je úplně úžasný nápad. No, nažereme se. Ať se dohýlujem. Co je? Ona umírá. Ty vole, ona se utopila, vole. Ta farma tady na tom peču už nefunguje takhle. To je úplně nejhorší past proti kostlivcovi ve vodě, jo. Největší past. Ona se utopila. Vždyť to přece nemůže. To se nemůže utopit. Tyjo, tak to mě budete muset poradit. Poraďte mě. Poraďte mě, jak to mám udělat. Hele, zombík, pojď. Zabiju tě, zombík. Umřeš jak... Jako šmejt. Ty taky. A nesmíme naagrovat tamhle ty. Tyjo, takhle už to nefunguje, to jako opravdu. Oni se tam utopijou v ty vodě. To byl nějaký bug, ne? Že by to bylo kvůli tomu, že nemám... Že to nemám tady. Že to mělo být takto vlastně. Je to dost možný. Je to dost možný, tady už nám vyrostlo obilí. Ano. Zasadíme si další obilí. Přesně takto. Tak. Hezky nám to tady roste. To je fakt dobrá hra. Máme to železo. A tady máme další maso. Masa si vezmu jenom tak dvě, kdyby mě náhodou zabili. Ať to nějak přežiju. Máme kost, dva šípy, další seno. No to je úžasný. A tohle dáme ještě nahoru. Tady máme meč. Kyblíček, v kyblíčku nemá a železo nepotřebujeme. A máme malo louči, musíme si udělat louče. Tady ne? Tady na tom hezkým celák. Bude stačit snad. Tak. A v příštím díle budeme prozkoumat tady tu ohromnou jeskyni, jestli jsem mu teda už neprozkoumal. Což si vůbec nepamatuju. Tady to osvětlíme, aby se nám tady nic neobjevilo. Ano, neprozkoumal jsem to, protože... Lak. Co tam je? Tam je zombík. Tady zastavíme tu vodu. Přesně tak. Ať se k nám ten zombík pomalu... Tyjo, tady to vypadá na docela... Ty vole. Běž do ajzlu! Běž do ajzlu! Hodnej creeper. Šel do hajzlu. Ty vole, po mně někdo střílí. Ty vole, tady je to fakt velký. Kde je? Tamhle.
Teď umřeš. Kde je? Pojď sem. Umři, umři. Tak, zabijem zombíka. Pojď za mnou. Ať tě můžu zabít. Tak, tohle je obrovský komplex. Tady to vypadá úplně neuvěřitelně. Neuvěřitelně obrovský prostor. No, tady to prozkoumáme. Prozkoumáme to tady. Tyjo, to je fakt úplně obrovský to. Si budu muset dávat značky, abych věděl, kam jsem se dostal. Ty vole, kostlivec. Au. Umři, ty zmrde. Au. Je mrtvý. Staré je železo, no to je úžasný. Takovýho materiálu. Ty brďo. Tam je další. Tam mám už lávu. On je to taky pěkně nízko. Třeba tam najdeme nějaký diamanty. Škoda, že nejdou diamanty vyrobit třeba z lávy. Další kostlivec. Co to tam spadlo? Au. Mikro, au. Netrefíš mě, on mě trefil. Au. Co je? Ty brďo, tady druhej. Umři. Ty vole, to jsou zmrdí. Umři. Co zabilo toho druhého? Já jsem ho zabil. Telekineticky. Tady rozdáme rychle louče. Ať se cenou to tady další železo. Ty brďo, to je fakt úplně obrovitánský komplex tohle. Ještě se to načítá, tak se to seká. Fakt úplně obrovský to. To je jeskyn, ty vole. To je úplně... Na to se těším příště, až to všechno vykutáme. Ty brďo, to je úplně... Aby jsme tady do prdele další kostlivec, vole, jsem se malým posral. Pojď za mnou, zmrde. Pojď za mnou. Já za tebou nejdu. Umři tam. Tak. Teď ještě musím vymyslet to, kudma se dostanu dom. Vyjdu nahoru, uložím to a... Uvidíme se u dalšího dílu. Oh. Tamhle je louč a ona nesvítí. A jo, ona je rozbitá. Hop, a je tam. Je to super. Jo, tady se dostanu nahoru. Tak to vyskáčeme, tady si uděláme takhle schody. Úžasné. Takhle, přesně takto. Hop. Tady na to potřebujeme lopatičku. A jsme nahoře. To je super. Ale budu se muset podívat na internetu, jak to, že toto nefunguje. Jak udělat farmu na slípky. Si budu muset na ně udělat ohradu. Snad. A mějte v ohradě. Což bude. Což se mi zase tak nelíbí. Jo. Zapomněl jsem to semínko zasadit. Zasadíme ho a uvidíme se. U dalšího dílu já teď půjdu na SCčka, půjdu trénovat. Snooper už hraje 1v1, tak vidíte, jak se to hraje za Protosa a nevidíte furt tu stejnou klasu Terana. Tak, a to je všechno. Tak se uvidíme u dalšího dílu, díky za odběr, za lajky na Facebooku a za to, že se na nás díváte. Překročili jsme další desítku a to je 70, přes 70 odběratelů, což je úplně úžasný, to nás úplně hřeje na srdci. Děkujeme vám všem, že se na nás koukáte a snad vás bavíme. A uvidíme se pravděpodobně u dalšího dílu StarCraft 2 Heart of Swarm. Tak jo, tak se mějte krásně a ahoj.